To je nádhera. Ten modrý obzor, viď? Ano, máš pravdu. Nádhera. Žloutne, řekl bych. Ne, ne, ne. Mýlíš se, drahý. Ne, ne, modrá to. Já ti říkám, že žloutne. Modrá. Žloutne. Ty. Žlutá hnido. Ty. Zmudrale nanicovatý. Ty. Žlutomíry umouněný. Ale ty zmodralá skepse. Ty žlučovode marnosti. Ty modrá. Co? No. Modrá. Hlavo? Ano. Opravdu? Ano. Víš, jsi žlutá jarní květena. A ty modrý měsíc bez jména. Jsi žlutohlávek konopásný. A ty modří vánek spásný. To je nádhera, víc. Ta obloha. Modrá. Žlutá. Modrá. Žlutá. Modrá. Žlutá. Modrá. Žlutá. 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 Žlutá.